Takže ahoj, já jsem Mike a vítám vás u nového videa. Stop, tento pozdrav už nepoužívám hodně dlouho. Ptáte se proč? No protože ho používá úplně každý. Proč bych sakra měl být jako všichni ostatní? Chci být jedinečný, já chci žít a nejen přežívat. Celý jsem to zanalyzoval a položil jsem si otázku, proč vlastně na ty videa koukám? Jo, má to několik důvodů. Zároveň buď se chci zabavit, něco naučit, anebo něco nového poznat. A tomu bych chtěl tak víceméně směřovat ten kanál. Takže buď bude video, kde se zaměříte, kde se zasmějete, zamyslíte, anebo něco nového naučíte. Zkusili jste se někdy podívat na věci z jiného úhlu? Já jo, a je to dost zajímavé. Počkejte, slezu a vysvětlím vám to. Tak, už jsem dole a jdeme to vysvětlit. Je to jednoduchý, stačí se na věc podívat z jiného úhlu. Představte si takový pole. Je to normální pole, ale jakmile ho otočíte, je to něco zajímavého. A o tom jde, dělat ty videa co nejzajímavější a koukat se na věci z nových úhlů, z kterých to moc lidí nevidělo. Koukal jsem se na své staré videa a úplně jsem se zděsil. Takže teďka to prohlásím a doufám, že se toho budu držet. Stop dlouhým a nudným let's playům. Stop nesmyslným sketchem, prostě takovým těm videím bez jakýchkoliv pointy. Stop používání známých youtuberů. Nech toho, Míšo. Stop přiživování se na jakýchkoliv youtuberech. Čau, Gogo. A všechno ostatní. Takže stop celý týhle tvorbě a jdeme od znova. Jdeme na to. Abych to zhrnul, chci do těch videí dát více akce, více adrenalinu a zároveň více práce. A proto videa nebudou vycházet každý týden. Nebo budu se snažit, aby vycházely pravidelně, ale když nevyjde video, tak se nic neděje. To je ode mě všechno. Ještě takový vzkaz nakonec. Na natáčení nepotřebujete drahý brejle. Ani nepotřebujete sako. Ani nepotřebujete drahou košili. Stačí. Vy víte, co jsem tím chtěl říct. To by bylo ode mě pro dnešní video všechno. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, tak to sdílejte, hoďte si to třeba na Facebook. To je pro mě to nejlepší, to je to nejlepší, co pro mě můžete udělat. Lajky ty nemusíte dávat, hlavně to sdílet. Když to budete sdílet, bude to mnohem lepší. Takže to by bylo ode mě pro dnešek všechno. Já se poroučím a vítám vás v nové Ike Show.